Takže čau lidi, já jsem Lára, vítám vás u dalšího videa, tentokrát zase ze Prisa Architektu. Tak jo, tady jsem trošku začal tady přidělávat, protože já jsem to dělal sice na video, ale ono to video bylo špatně nahrané, tudíž jsem nemohl vlastně nic dělat. No a taky tady vypukla spoura, no, naštěstí jsme to vyřešili. Jo, a tady jsem vlastně přidělal ještě tuhle tu místnost. Aby tady pořád nebrčeli. Jo, jenže nikdo sem nechodí. Je jich problém. Jo, a taky tady myslím, že mám i nově tu super maximální ostrovu, to je tady. Myslím, že tu samotku, to budu muset přesunout, a ještě samotku jsem vlastně udělal. Co je dobrý. Myslím, že jsme ještě víc dluhu, takže to nějak musíme zlepšit. Tak jinak tady moc už toho na práci není, protože já už můžu tak maximálně postavit celou smrtí. První místnost, no. Čož patří už celá smrtí a tady bych to takže mohl předělat, no. Já doufám, že to já dneska nebudu moc kašlat, protože jsem sakra nachcípaný docela, tak... Doufám, že to nějak se střílám, tak aby to vůbec nebylo poznat. To proč chodí kudy má? No, ty jsou tady gengy různý. Mám tři zatím, to je vlastně maximum. No. Se mi teď všimnout, kolik tady převládají ty gengy a když by se zastalo, jak to vyřešit. A to je vlastně společenský prostor, jaký geng ovládá. Třeba teďka to ovládá modrý geng. O, jenom by mě zajímalo, co znamená tohle. Jo. Ty legendary to jsou taky, teda i super maximální ostrahou jsou tam ty legendary. Jo, teďka můžu ukázat, to je prostě legendární. No, vidíte, legendární. Většinou to jsou členové gengu, prostě jen tak nejsou legendární. To jsou skoro nesilný a lidi skoro rychle mě utíkat. No, teď si můžeme kouknout, jak to tady je. To je logistika. Když jenom 10, no nějak tak. Mě štve, že oni třeba těm, který mají třeba ty požadavky trošku vyšší, že nedají sem, že tady dají třeba osobu, která má nárok na nulu. A tady to je desítka, protože tady zatím nikdo není. Tady je okna, postele, televize, rádio, úplně všechno, dokonce knihovny. Jo, vlastně ještě tu kapličku jsem tady postavil a tuhle tu návštěvní místnost. Doufám, teda... To je docela štve, že to audio bylo nepoužitelný. Už je to zamčený? Jo, tady se pořád něco děje. Vůbec nevím proč, je to takhle vysoký. Tak se mi ochodem mohli kouknout. Na no, bezpečí, no tak to je oranžový, tak to je v pohodě, no vyšší. No, nejhorší je tady asi jídlo. Ne, rodina. To je jich problém, no tak pojď to tady. No, tak se mají co divit. To je 4 hodiny čekají ve frontě, no to je jich problém. Tak jo, až... Tuhle tu sérii dotočíme, tudíž ještě tak cca 2 díly můj odhad, to mohlo být už, to je 8. video, mám ten pocit, já to chci natočit do 10. Kdyby to byla pravá série. Tak já doufám, že mi ta bude slyšet, protože to audio minulé bylo hodně rozbitý. Tak jen je problém, který tomuhle přijít k vyššímu cashi prostě. To je jako dělníci, těch mám 100, takže jim platím 10 000. Strážníků v těch mám taky 100, mám ten pocit. Ne, tady. Já, taky 100. Že, myslím, že je taky docela špatný. Za smrti, to by se nám docela hodilo i.
Něco štve. To je, on se taky stal jeden event. No jaký event si říkáte, no to, za to může... A kvůli tomu jsem taky postavil tuhle tu celu, že jo. No, protože ve vedlejší věznici se jim to rozbilo, tak mi poslali ty vězně sem. Dostal jsem za to nějaký prachy. A v příští hře ty eventy asi vypnu. Jak jsem měl kouknout. No, to je docela dobrý, protože když si to vezmete, tak s tímhle tím, když bych to měl pryč, tak moje celá má hodnotu milionu. Což jako je docela dobrý. Nebo přes milion, no. Tak to je problém, že oni sem vůbec nepřijíždí, jakože. By tohle odváželi, oni sem jenom vždycky přijezou buď to jídlo, anebo... Ale vždycky odvezou tohle. To si dívám, že se tady ještě neplní skládky. Tak tady jsou i dílny. To jsem tady myslím, že už měl. Mám to tady i programy. Tak jo, tady se nám to trošku rozvinulo. Tak slyším taser. To se mi vůbec nelíbí. Pak byl použitý taser, no. Dva jsou dneska propuštěný. Každý propuštění dostanou 3000. Ale ono to taky něco stojí, že jo, to řízení asi 500 minimálně, když to je úspěšnější k tomu. On se to nemusí vždycky povíst. To by vlastně stačí jen jeden stůl, protože oni si jen zvládají jenom jednoho. Max. Oho, po smrti. Au. No, mohli bychom udělat ale víc těch jednotlivých místností, ať. Aha, 5x5. No, tak nic, tak nic. Jo, kde pak to je? Všichni místo tady. No ještě knihovnu nemáme, tak tu bychom mohli dneska postavit. Tak já jsem docela v mínusu a teda nevím, jak to vyžehlit, abych v mínusu nebyl. To je větší. Aha, ne? Udělám ouličku, abych nemusel ty okna bourat. Tak jo. Ne, ten ty dveře ne. Tady tyhle dveře. Tyhle dveře. Tak. Že jednací řízení, tady bude všechno možný. Tady můžeme udělat jedny dveře. To tady bude, část toho bude knihovna, část toho bude obchod. A část toho bude jednací místnost. A může to udělat i tu popravní místnost. Tak jo, mohli byste teda pospíšit, když jich je 100, sakra. To už máte hotový. Tady jsem přidělal ty cesty, aby se tam dalo líp pohybovat. Ono se mi to od minula vymazalo. No. Já jsem si to takhle vybral a značil jsem to, jak by to mělo být. Já jsem to udělal z jednoduchého důvodu, protože čím rychleji se budou sklízet, tak tím ovšem, že tady bude toho víc a oni by taky měli sem potom přijíždět i víc. A taky to budou rychleji sázet. Po těch samotek, kolik mám? 42 samotek. No, tady jsou tři prázdný. Tak oni to nestíhají snad, ne? Ještě mi řekněte ty uklízeči. Tak kolik má plat uklízeč?
Doufám, že mi to nezrujne úplně. Co zaměstnanci? Zaměstnanců, no. To těm neplatím teda moc na to, že jich je... Jich 55? No. Jí 90, no. No. Tady byste teda už mohli ho dodělat, když vám platím stovku na den. Jsou 2000 vlastně, no, to mají pořád lepší než u nás. Tak závidím. Jestli se v Americe takhle vážně dobře platí dělníkům, tak se tam normálně stěhuju. Když to mají na 24 hodin vlastně, no, takže když tak, tak mají stovku na hodinu. Tak určitě se ptáte, proč tady je ten strážník, nebo sniper. No, z toho důvodu, že se to stalo tady zrovna. Bych to vysvětlil. No, prostě se ta spora se stala tady takhle před jídelnou. Konec si všimně, že to tady taky čistší, ale ty stromy se sázejí tak, aby to... No, nevím, jak bych to vysvětlil. To je debilní to, že prostě ty stromy se dostou, kde chtějí. Já jsem to tady už udělal, že je takhle 2x2 od toho. Ne. Prostě jeden blok tak a jeden blok tak, prostě to tam nelze dát, protože tam už ta školka není. A nějaký rozbitý to tady je. Tak na to koukám. To nějak rozbilo asi. Bo. Nevím, ono to tady bylo ještě předtím celý. Aha, oni to ještě nemají teď hotový. Jsou len naši. No, i když je vrado, oni to mají docela dost. No, konečně to tady udělali. To elektrika, jo, to je navedená, tak já to ještě navedu. Takhle, protože tam to nedosáhne. Tak je první, co jsme chtěli udělat, je knihovna. To rozdělíme takhle na 4 bloky. To jedno z toho bude celá smrti ovšem, že? Tady uděláme na propouštění. Tak jo, a tady už bude popravní místnost a tady uděláme něco asi navíc. Tak jo. No, jak jsme říkali, tak knihovna. Takže to bude chtít police, pokud si to dobře pamatuju. A i když vám se to podle toho i jmenuje. Tak já potom to bude chtít ještě stůl nějaký, ale já nevím jaký, takže to sem už plejsnu. Pod střechou police knihovně třídící stůl, aha. No tak teď se mi to tady aspoň objeví, co na tom potřebuju. To ono je vlastně jedno, kam to placenu. Jo. Tak jo, víceméně to už sedí. Ano, jestli se tady vyplatí něco dál dalšího. Co se to tady děje? Ježiši.
Geranti nemůžou být ani chvíli v klidu. Jako teď bude jednací místnost, jsme řekli. Bude stačit 5x5. To je 5, ale sakra, to mi sem nevíde. Já to posunu o blok. Již, no ale to stejně stavím z blbýho materiálu. To bylo to dvě jednací místnosti teda v sobě. Je škoda ten nevyužitý prostor teda. Já nevím, co bych tam mohl dát. Co nepotřebuje žádný. Krát pět, počkat, cože? To je 5x4. Uděláme to znovu. Tak. No, tak aspoň to bude snad fungovat. Doufám. A když bych to posunul ještě v oblok a v oblok, tak bychom tady mohli mít další dvě. Což by jeden musel být tak špatný jako. Ježíš, zase se to rozbilo. No, tady jsme chtěli mít tu popravní místnost. Takže sem dáme popravní křeslo. Tak nejdřív dáme tohle. Tak já někam sem bych dal to křeslo. Tak je všem, že jasný, že tady budu muset udělat i celou. Jo, akorát to vyjde. Tak to jsem rád, že to akorát vychází. No počkat, sakra. Tak asi to nebudu potřebovat přímo. Ježíš, nestav to z tohohle. Já zapomínám, že to tady je. Dělný z betonu, ty vole, to má taky rozhodnutí. Nešlo by to replacenout? Jasně, že by to šlo replacenout. Ok, doufám, že natáčím půl hodiny, přes půl hodiny, jo, dobrý, 20 minut. Zas tak rychle neutíká naštěstí. Ok. Ještě bychom mohli dát, no. Tohle ne, knihovnu, a to je asi všechno. To je všem, že jasný, že mu to tady budu muset napojit na elektriku. Ježíš, ono to sem ještě nevede. Proba, co jste dělali, zanoši. Tyto, všem, že tady to bude. Pouze celá smrtí. Hlavně, abychom nezapomněli na to nejdůležitější. No, aspoň to je nějak designovaný. To škoda, že to sem zrovna nevejde. 4x4. To proč potřebuji 5x5, ty vole? To je na hovno pěkně. To si pamatuju. Vlastní školka, kuchyň, tyhle, kde to je? Ej.
společenská místnost. Nebo zřeš mít, jo, dobrý, jsi vězen pod střechou. Jako se mi můžeme dát třeba... No, telefony ne, postrovací lovice bychom se mohli dát. Tak jsou tady tři gengy, tak to bude aspoň rozdělený. Tak. Víceméně asi to mohlo být... No to dřevo je zase milion, takže když ho prodáme, tak z toho bude takový 20 000 minimálně. Tak jo, vidím, že se nám tady vězni modlej. Tak to tady to je taky hodně. Jsou dodávky. Jsou ale tady prázdný úplně. Jo, jasný. To jsou ty gengy. Počkat, to bude tady, ne? Asi. Jo. Jo, protože tady jsou různý gengy, že jo. Ty si můžete všimnout, že je teď červený, že tady je tato, ten modrý, který tady hlavně převládá. A tady doufám, že se neobsadí všechny klubovny. Si zdá, že ten ty dveře jsou bugnutý, protože nikdy jsou vidět jako, že jsou zamčený. Tak, myslím, že tam budou muset dát i program. Aby je propouštěli, jo. A těch programů to můžeme dát hodně. Ve frontě 26, no i hodně. Musí se to udělat na nás. To slyším před komisí, jo. Je to tam úplně zaplněný. By to udělat i sem? No jasně, že by to šlo udělat i tam. Už to posuneme níž. No tak hnedka tam jich bude víc. Sakra, ne, já jsem ho nechtěl posunout. Doufám, že tam bude muset dát i odvolání ohledně trestu smrti, až to tady budeme mít. Tam budeme mít dvakrát po sobě, ať to je. Protože já se znám a vím, že bych na to určitě zapomněl. A je to tam čtyřikrát. Kolko tady to je docela dost. Tak se ani napište, co bych se měl dát. Jestli bych se měl dát třeba další, nebo jestli bych měl rozšířit tu knihovnu, nebo další jednací místnosti. Prostě něco dalšího. Určitě napište. Jako další dva jsme propustili, doufám teda, že jsme propustili. Jo, vypadá to, že jo. Jako proč je to? Je to tady bugnutý. Se občas ukazuje, že je to zamčený. Tady vypadá, že to je hodně. Tady se nudějí, no tak taky skvělý. Pak. Tak si proved červenou hlávku. Aha, on má čepici. A to, ale tady to je docela dost. Tady čekaj, ty logo. Ty řidiči, děti to tady akorát blokujou. Vypadá to, že ty dodávky jak jsou plný.
Schválně, je to tak? No jasný, to jsou imbecilové. Ty ještě tady zruším, no. Ha, a jenom jedu na tu druhou. To by se nám líbilo. Jedna je plná, tak ty vy na to kašlete. Lamplové. Tak jo, vypadá to, že už máme půl hodinku. Že je to jako škoda, no, že to tak rychle uteklo. Já se pokusím sem tuhle tu část se pokusím vystřihnout teda tam jsem, abyste viděli, o kolik jsme pokročili, nebo o kolik se to zhoršilo. No, uvidíme. Já vím, že asi měl 800 tisíc, tak možná tam ani dávat vlastně nebudu, no, když... Teda chtěl jsem to tam dávat, ale když to je, tak... No, 16 tisíc máme méně. Ono, sice tady je 53 tisíc, že dostanou. Ale nevypadá to teda moc. Tak jsem ještě všimnul, že vězeňský grant je úplně stejný jako tohle. No, daň z příjmu je naštěstí 1%, jinak bychom těch 15% to by bylo 5 tisíc. Když bychom přišli o tohle ten dodatek pěkný. Když bychom udělali vlastně jen 50 tisíc. No to nejde jakože málo. Tak já se pokusím za kamerou tohle celý dodělat a možná, že i trošku i vydělat. Že já tady musím být, protože ty lampola jsou se schopný pozabíjet. No, škoda. Tak ho, chtěl by to, aby už se přesunuli sem všichni. Tady je strašně velký důraz, za to jsem i rád. Jako další tři vězni odešli. Pejt vod. Chází nějak rychle, ne? Právník, zajímavý. Jsem jde všichni, kdo všechno musí přijít na to, aby se mohl propustit jeden vězeň, ale měl by přijít i všech ochránky a ten, který za celou, no, tenhle ten, je ten správce, i celý asi ne, aby se to propustilo. Ještě na závěr vlastně můžeme tady to prodat celý, no, to je velká nevýhoda, když máte strašně velký les. Buď to tady je, slanina. No, vypadá to, že tady to je uklízený víceméně. No, pěkných 50 tisíc jsme si z toho vydělali, ne žádných 20. Nic, a jinak doufám, že se vám toto video líbilo, pokud byste chtěli další video, i když, no já ho stejně natočím, protože to už bude poslední video. No já se tady já doufám, že prostě tam bude už ten vězeň. To si můžeme vlastně ukázat, já to jenom uložím. Tak jo, tam tady máme druhá věznice, kde už jsem měl jednoho vězni smrti, mě by to zajímalo, jaký to bude den. Den 37, no, tak nějaký 35. den, a nejspíš přijde další vězeň. Víte, mám i méně vězňů než, ne, mám víc. Je takhle prostě blok velký, to, ale doufám, že se k tomuhle nějak dopracuje, nebo spíš já se dopracuji za kamerou. Ale pořád tady mám všechny místnosti, jen tak skládaný. Tady je velký obchod, přišel jsem, že je super. Nic, já doufám, že se vám tato video líbilo, nebudu to dávat okecát a prostě to ukončím. Prostě jednoduše, čus.